Rodinná návštěva kina se dnes téměř neobejde bez sladkostí. Vypadá to, jako by ani nebylo možno sledovat film bez kyblíku popcornu. Nejlepší porce je ta extra velká. Děti Birgit Kališerové dovedou na matku zapůsobit. Izabela dává přednost bonbonům M&M a matka jí v tom nijak nebrání. Pro Kališerovi jsou sladkosti příjemným zpestřením všedního dne, ostatně tak jako pro většinu z nás. Cukr nám často nenabízí víc než kalorie, avšak vědci stále více připomínají, že přemíra cukru vede nejen k tloustnutí, nýbrž i k nemocem. Statisticky vzato každý Němec sní za rok více než 34 kg cukru, což je hodně. Proč je vlastně cukr nebezpečný? Česká televize uvádí německý dokument Cukr – časovaná bomba. Scénář a režie. Jsme v domácnosti Kališerových, kteří žijí v severním Německu. Nakoupili dnes znovu to, co snědli za poslední 3 dny. Dělají inventuru všeho, co za tu dobu snědli a vypili. Lukas měl včera hot dog se smaženou cibulkou a kečupem. Ano, a okurku. Tuto ne, z jiné láhve. Dcery, 17-letá Izabela a 18-letá Luisa, již většinou sami rozhodují o tom, co budou jíst. Andreas Kališer i jeho žena Birgit jsou oba zaměstnaní a rodina se setkává u společného jídla až večer. Všichni Kališerovi sportují, nejvíce pak nejmladší z rodiny, 11-letý Lukas. Když se nikdo nedívá, Lukas si dá místo oběda klidně něco sladkého a kolu. Paní Birgit chystá většinou rychlé večeře a dbá na to, aby byly zdravé. Když se však podívá na to, co snědla rodina za 3 dny, uznává, že v tom byla spousta cukru. Já si dám něco sladkého dost často. Když nejím sladkosti, něco mi chybí. Bez nich se nemohu pořádně soustředit. Pro mě je to součást každodenního života. Já to mám jinak. Vydržím bez sladkého celé dny, ale když to na mě přijde, pak si dám najednou celou čokoládu. Lukas, ten je ochoten jíst všechno, co je sladké. Máme doma spoustu skrýší. Ale Lukas všechny brzo objeví a tak pro sladkosti hledáme pořád nová a nová úložiště. Některé potraviny obsahují cukr zcela zjevně, v některých je obsažen skrytě. Nutriční institut spočítal, kolik činila denní spotřeba cukru každého člena rodiny. Tak, kdo z vás prožil nejsladší dny? Celá rodina teď může hádat. Pro Birgit 19 kostek. Luisa měla pouze 13 kostek. A co Izabel? Ta má 17 a musí mít na paměti, že to má hlavně z nápojů. Lukas si dopřával nejvíc 28. A co otec, ten je největší, snědl tedy cukru nejvíc?
Ich habe am wenigsten. 20. 20. Je ale jedno, zda je sníš v párcích nebo sladkostech. Nejvíc cukru tedy zřetelně jedí muži. Zvláště pak Lukas. U něj to činí ročně 35 kilogramů, což je více, než sám váží. Je to šok a Lukas se dost zdráhá tomu uvěřit. Tato hromada, že má být jeho roční spotřeba cukru, když to vidí po kupě, vypadá to hrozivě. Jde z toho strach. Já mám ráda sladké, ale v životě jsem nedala do úst jedinou kostku cukru. A co Lukas, ten také, ne? Než Lukas dosáhne věku 30 let, sní 800 kilogramů cukru a do 60 1,5 tuny. Přitom nemusí sníst jedinou kostku cukru a to platí pro nás pro všechny, protože cukry ve formě uhlovodanů jsou v chlebu, těstovinách a leckde jinde. Poskytují nám však energii, kterou nezbytně potřebujeme. Tělo z nich vyrábí své vlastní cukry. Rodinné nákupy obstarává paní Birgit. Cukr je ve většině zboží, které vkládá do svého vozíku, často však má jiná jména. Laktóza, to je mléčný cukr. Mami, vezmeme to? Tak jo, stačí jeden. Do potravin se velmi často přidává glukózo-fruktózový sirup. Nevyrábí se však z ovoce, jak by se zdálo, ale z kukuřice. Jinak se mu také říká isoglukóza, čili průmyslový cukr. Běžný cukr to je sacharóza. Teď hledají meruňkový džem. Cukru, rozpuštěnému ve vodě, se říká invertní sirup a často se používá ve zmrzlinách. O ochucených ovesných vločkách, mysli, reklama tvrdí, že je v nich med, ale to je také z 80% cukr. Maltodextrin je směs cukru se škrobem a proto je méně sladký. Glukózový sirup se vyrábí ze škrobu a používá se hlavně při výrobě bonbonů. Snažím se vyhýbat věcem s vysokým obsahem cukru, ale samozřejmě nestuduji podrobně složení všech výrobků, to bych se asi zbláznila. Čtení etiket by ani moc nepomohlo, protože z obalu mnoha výrobků se zákazník nedozví o obsahu cukru nic. Teprve od konce roku 2016 bude nutno v Evropské unii uvádět na obalu každý gram cukru, ať to bude fruktóza, sacharóza či laktóza. Nejvyšší obsah cukru mají, jak známo, cukrovinky, ale méně se ví o tom, že v průmyslově vyráběných nápojích jeho stejné množství. Kališerovi kupují pro dospělé víno a pivo, pro děti kakao a slazené nealko. Většina pití určeného dětem usiluje o imidž zdravých ovocných potravin. Není možno zjistit, kolik je v limonádách, koktejlech a džusech cukru. Dá se to určit jen v laboratoři. Pracovníci Potravinářského institutu v Neumünsteru právě chystají srovnávací vzorky. Připravují je přesně dle návodu na obalu. Na jednu sklenici nápoje 15 gramů prášku a 150 ml odtučněného mléka. To je takzvaný perlivý čaj od McDonalda. Před analýzou je to nutno homogenizovat. A tak to protřepeme. Mohu přičichnout? Zajímavá vůně. Teď zjistíme obsah cukru a hned se uvidí, které pití je nejsladší. Budeme porovnávat vždy 100 ml každého nápoje. V pivu a vínu je poměrně málo cukru, protože je tam fermentací proměněn v alkohol a málo jeho i ve vinných moštech.
Ovocné džusy a kofeinové nápoje jsou někde uprostřed. Velké množství cukru je v perlivém čaji, laté čaji a čokoládovém nápoji prodávaném jako Nesquik. Ještě více cukru je v Coca-Cole, ale ani tam ho není nejvíc. Nejvyšší námi zjištěný obsah cukru má mangový koktejl. 12,7%. Ovocné koktejly zvané smoothies jsou vyrobeny z ovocných koncentrátů, což znamená, že obsahují velké množství ovocného cukru. Ve 100 ml takového koktejlu je ekvivalent 4 kostek cukru. Armin Valle z hamburského zákaznického poradního centra se zabývá kontrolou značení výrobků. Cukr často není uváděn mezi ingrediencemi obsaženými v koktejlech a skrývá se zde pod obecným označením karbohydráty. Tato etiketa skutečně svým obsahem láká ke koupi. Mnozí zákazníci však netuší, že vše označené jako karbohydráty jsou vlastně cukry. Skutečně je tam přemíra utajeného cukru, nepochybně ho tímto způsobem poskytujeme tělu spoustu. Těžko tvrdit, že prospívá zdraví. Výrobci módních ovocných mixovaných nápojů tvrdí na etiketách, že čerstvé je zdravější. To je těžké zpochybnit, ale zároveň by měli uvádět, kolik je v jejich výrobku ovocného cukru. Hodně cukru bývá v džusech. Lahvička grepově pomerančového džusu Graniny obsahuje 7 kostek cukru. A v malé láhvi Coca-Coly je jich 18. Výrobci doporučují, že není dobré vypít najednou více než polovinu láhve. Údaj o doporučené denní dávce cukru se zde nevztahuje na celé balení, nýbrž na půl láhve. Za druhé, nikdo si nenechá půlku láhve na podruhé, protože kola je pak už vyšumělá a bez chuti. Výrobci pomocí jednoduchých legálních triků utajují zákazníkům údaje o případné škodlivosti svého zboží. Kališerovi jsou velká rodina. Dnes je přišli navštívit dvojčata, bratranec a sestřenice. Naše chuť na sladké je vrozená. Mateřské mléko, první s čím se dítě v ústech setká, je sladké. V přírodě pak sladké funguje jako pozitivní signál, který znamená, to není jedovaté. Pro naše předky býval cukr vzácností. Cukr mohli získat pouze z medu nebo z ovoce a tak se v jeho konzumaci nemuseli nějak omezovat. Touha jíst sladké nám zůstala. Problém však je, že cukr je dnes snadno dostupný a sladkého je příliš. V Německu se vyrábí a používá řepný cukr. Sklizeň cukrové řepy začíná v září. Pro cukrovary z Dolního Saska je to hlavní sezóna, během které je nutno zpracovat veškerou úrodu, protože cukrovka nesnáší mrazy. Cukrovarnické provozy musí proto denně zpracovávat až 20 000 tun řepy. Cukrovarnické provozy musí proto denně zpracovávat až 20 000 tun řepy. Cukrová šťáva se z řepy extrahuje pomocí horké vody. Tato šťáva se pak dále zahřívá, houstne a postupně krystalizuje. Výsledný produkt známe všichni. Čistá bílá krystalická látka, sacharóza, náš každodenní cukr, který neobsahuje žádné vitamíny, žádné minerály, pouze kalorie. Vedle cukru řepného existuje i třtinový cukr, avšak z nutričního hlediska není mezi nimi žádný rozdíl. Cukr, který používáme v našich domácnostech, se skládá z glukózy a fruktózy. Glukózu a fruktózu zpracovává lidské tělo poněkud odlišně.
Glukózu pomáhá trávit hormon inzulin a pokud je produkce inzulinu v našem těle narušena, výsledkem je diabetes. Fruktóza byla dlouho považována za zdravější složku sacharózy, protože játra ji zpracovávají bez zásahu inzulinu. Nové studie však prokazují, že i fruktóza se podílí na vzniku obezity a cukrovky. V posledních desetiletích trpí stále více mladých lidí cukrovkou druhého typu, která byla vždy považována za chorobu dospělého věku. Každý rok se v Německu vyskytne 300 000 nových případů. Důsledky takového vzestupu začínají být velmi citelné a léčení diabetu výrazně zatěžuje zdravotnický systém. Diabetes z něj každoročně odčerpá přibližně 50 miliard eur. Jakou roli hraje v rozvoji obezity fruktóza? Tento problém nyní studují vědci z Hohenheimské univerzity. V této souvislosti zkoumají skupinu obézních dětí. Tato dívka je svou váhou na hranici patologické obezity a to má teprve 7. Výsledky tohoto výzkumu potvrzují hypotézu, že fruktóza zasycuje organismus méně než ostatní cukry, což podporuje ukládání tuku, a to jak podkožního, tak útrobního. U lidí, kteří konzumují hodně fruktózy, se ukládá zásobní tuk v játrech a tak se i u dětí mohou vyvinout takzvaná tučná játra. Tučná játra jsou jen jedním ze symptomů metabolického syndromu, který vede k mnoha chorobám, k diabetu, vysokému tlaku a obezitě. Do svého výzkumu zahrnuli badatelé obézní děti závislé na konzumaci fruktózových produktů. Tyto děti se zde zároveň učí, jak zdravě jíst. Mají teď za úkol rozlišit zdravé potraviny od nezdravých. Dovídají se zde, že ovoce je zdravé, přestože má v sobě hodně fruktózy, protože obsahuje vitamíny. Ovoce má v sobě navíc vlákninu, která podporuje trávicí procesy a brání tomu, aby cukr rychle pronikal do jater. Pokušení, které vyvolávají sladkosti, je však velké a čtvrtina dětí se s ním nedovede vypořádat, přestože snížení konzumace cukru je v jejich zájmu. Doktorka Ina Bergenheimová zjistila, že na syndrom tzv. Tučných jater u dětí příznivě působí, když se u nich omezí spotřeba fruktózy. Zvláště kriticky vystupuje proti slazeným nápojům. Do nich se totiž přidává fruktóza, která má výrazně atraktivní chuť. Děti by se tedy měly vyvarovat hlavně pití sladkých džusů. Tuk uložený v játrech se v mikroskopu jeví jako červené bublinky. Kolik cukru můžeme sníst, aniž bychom přitom zároveň riskovali chorobu? Na tuto otázku není snadné odpovědět, protože je to výrazně individuální věc. Dosud neexistují žádné ověřené údaje, které by objektivně říkaly, co je už moc. V naší studii máme děti s normální váhou a nepoškozenými játry, které jedí dvojnásobek toho, co děti s nadváhou a zasaženými játry. Já vám tedy nepovím, co už je příliš. Kolik je tedy již přes limit? O obezitě se nyní ve Spojených státech a zvláště pak v New Yorku velmi intenzivně diskutuje. Každoročně umírá v tomto městě 6 000 lidí na choroby způsobené obezitou. New Yorkská radnice nechala proto natočit takovéto drastické varovné video.
Víte, že ranní limonáda to je 16 kostek cukru? Ledový čaj k obědu 18 kostek, odpolední mražená káva 32 kostek, dvě skleničky koli k večeři 27 kostek. Za den je to celkem 93 kostek. Vysoká konzumace cukru vede k obezitě, cukrovce druhého typu, srdečním chorobám a dokonce k určitým druhům rakoviny. Chcete se propít k nemoci? Cukru byla vyhlášena válka. Přinejmenším zde na bostonském vědeckém sympoziu zabývajícím se otázkami výživy. Profesor Robert Lustig jako lékař již řadu let varuje před cukrem. Nejde mu přitom jen o obezitu a choroby, které z ní plynou. Říká, že cukr představuje velký problém sám o sobě. Většina lidí, a to i vědců, žije dnes v přesvědčení, že cukr to jsou jen takzvané prázdné kalorie a že člověka ohrožují právě ony prázdné kalorie. My však tvrdíme, že cukr je nebezpečný především pro způsob, jímž se v těle metabolizuje. Cukr je toxin. A to již samou svou podstatou a nezávisle na tom, kolik kalorií obsahuje. Je to toxin podobně jako nikotin či alkohol. Ano, je škodlivý i nesprostředkovaně. Podle našich údajů se na 25% civilizačních chorob podílí právě cukr. V rozvojových zemích umírá během 10 let na choroby způsobené neúměrnou konzumací cukru asi 8 milionů lidí a v průběhu 10 let zemře v USA okolo 20 milionů lidí na choroby, které má na svědomí přímo a bezprostředně cukr. Cukr jako příčina 20 milionů úmrtí během 10 let, a to jen ve Spojených státech. Cukrovka, srdeční choroby, cirhóza jater, Lustigovi vyhraněné názory samozřejmě nacházejí i v Americe své kritiky. Stále víc renomovaných vědců chce však blíže prozkoumat celou škálu účinků cukru. My potřebujeme určitou společenskou shodu, co se týče redukce spotřeby cukru. Jakou formu by ta společenská intervence měla mít, to je dosud věc, o které můžeme diskutovat. Ale ať již zvolíme jakoukoliv formu sociální intervence, jedno je jasné předem. Spotřebu cukru je nutno snížit. A musí se to dít na úrovni celé společnosti, protože jedinec tady mnoho nezmůže. Jinak se nám to nepodaří, protože cukr je návykový a bohužel je také všude dostupný. Nezasáhneme-li, lidé se jim budou přejídat dál a vůbec nic se nezmění. To je jedno z míst, kam rodina schovává sladkosti. Lukas říká, že čokoládu tady najde jen zřídka kdy. Kališerovi mají doma pořád dost sladkostí, protože je jednoduše milují. Rodiče se snaží děti a především Lukase omezovat, ale to vůbec není jednoduché. Lukas nám prozradil, že otec schovává sladkosti tam, kde bývají uloženy karetní hry. Když je před ním rodiče ukrývají, vždy se je snaží nenápadně sledovat. Také on si schovává sladkosti a v tomto směru je mnohem úspěšnější než rodiče. Lukas nám ukázal své tajné skrýše a prozradil nám, že někdy je navštěvuje i v noci. Je na sladkostech závislý a tak se Kališerovi rozhodli podstoupit zkoušku existovat bez cukru celý týden. Nejsou si však jisti, zda to tak dlouho vydrží. Co bude nejvíc chybět mě? Stačí se zamyslet nad tím, jak to vypadá večer u televize, a je to jasné. Oželet čokoládu a želé medvídky bude pro tebe těžké, a co ten tvůj přeslazený čaj? Dobře, tak budu pít kávu. I pro mě to bude tvrdé, ale myslím, že to zvládnu. Puzení jíst sladké je velké, ale doma se to dá zvládnout, když teď hlídají jeden druhého. Horší to je, když jsou děti ve společnosti kamarádů.
Tam musst du wieder stehen. A co Lukas? Říká, že se bude snažit, ale nevěří, že to tak dlouho vydrží. Kališerovi se rozhodli, že svůj experiment natočí na video. Je pondělí 9:30 ráno a já začínám svůj týden bez cukru. Lukas považuje touhu po sladkém za nezvládnutelnou. Upekla jsem koláč, ale musím ho dát zmrazit. Die natürlich sehr viel Zucker enthält, aber auch oberlecker ist. So. Naschledanou za týden, už se těším, jak se do tebe zakousneme. Vydrží to Kališerovi tak dlouho? Mnozí z nás to, jak je vidět, nezvládají. Němci patří k nejtlustším Evropanům. 50% německých žen a téměř 70% německých mužů má nadváhu a mnozí bohužel nejsou jen tlustí, jsou přímo patologicky obézní. Přitom somatické důsledky obezity jsou známy, omezená hybnost, srdeční choroby a diabetes. Je to tak těžké odolat sladkému? Jsou to chyby charakteru? Jak si máme pomoci? Gut soweit? Dann schiebe ich sie jetzt mal ein Stück hoch und auch schon rein, ja? Vědci z Heidelberské univerzity hledají v mozku extrémně obézních lidí odpověď na otázku, proč někteří jedinci jedí tolik cukru. Používají k tomu metodu známou jako magnetická rezonance. Říká se jí zkráceně také MRI skenování. Profesor Falk Kiefer zkoumá, jak cukr působí na náš mozek. Ukazuje zkoumaným osobám vyobrazení různých jídel a analyzuje během toho reakce jejich mozkových struktur. U patologicky obézních lidí vyvolávají obrázky banánů a jablek zcela jiné mozkové odezvy než obrázky zmrzliny, tiramisu či čokoládových sušenek. Když tyto pacienty sledujeme skenerem v době prezentace obrázků sladkých jídel, zjišťujeme, že se tím u nich aktivuje specifická oblast mozku, takzvaný mesolimbický systém. Reakce těchto struktur dobře známe z jiných závislostí, třeba alkoholových. U obezních pozorujeme jejich zřetelně zvýšenou aktivitu během smyslové stimulace sladkostmi. Tato specifická mozková aktivita ovlivňuje potravní chování těchto lidí a velmi silně tak poznamenává jejich každodenní existenci. Takoví lidé reagují na podněty spojené se sladkým jinak, než je pro jejich zdraví žádoucí. Reakce jejich dopaminového systému vedou k tomu, že vše, co je spojeno s cukrem, vnímá jejich organismus jako významné. Když tedy jdete po ulici jako obézní osoba, pak cukrárnám a McDonaldům, které míjíte, věnujete automaticky mnohem větší pozornost než takový člověk, který obézní není. Takto reagovala na sladké i Ulrike Okerová, které se podařilo zhubnout teprve, když si nechala sešít žaludek. Před 3 lety vážila 300 kilo a každý den snědla mimo jiné i několik čokolád. Bez čokolády jsem vůbec nedokázala žít. Byla jsem na tom jako alkoholik, který potřebuje svou denní dávku. U mě to byla denní dávka čokolády. Jsme zpátky u Kališerových, kteří prožívají 3. den bez cukru. Mám na talíři brambory a hrášek během oběda, ani po něm žádný cukr. Bez cukru cítím žaludku pořád tak nějak prázdno. Včera jsem byla na kamaráčiných narozeninách. Hrozné, všichni si dávali dort.
A já jsem si nemohla vzít ani kousek. Bylo to opravdu hrozné. A co Lukas? Matka ho podezírá, že sladkosti občas pojídá tajně, ale on sám to popírá. Tvrdí, že nic sladkého ještě nesnědl a že sladkosti odstranil i ze svého pokoje. Uvidíme, jak dlouho to vydrží. Vědci se dnes shodují v tom, že lidé mají sklon užívat si sladkostí ve velkém, protože cukr aktivuje stejné mozkové oblasti jako alkohol. Můžeme však náš sklon ke konzumaci sladkého považovat za závislost? Na toto téma spolu vedou diskusi adiktologové z Heidelberské univerzity profesoři Falk Kiefer a Rainer Spanagel. Přemíra cukru ve stravě a přejídání vedou k nadváze. Je to sice vážný společenský problém, ale nepovažuji to za druh závislosti. Záliba v cukru má mnoho společného s vášní pro drogy, určitě. Rozdíl je v tom, že problém zvaný cukr má mnohem větší rozsah. Cukr je jednou z hlavních příčin nynějšího boomu obezity a lidé se jim přejídají navzdory jeho negativním důsledkům. Jak to v těle funguje? Profesor Spanagel zkoumá, jak vysoká konzumace cukru proměňuje náš mozek. Při svém výzkumu experimentuje s potkany. Pokusným zvířatům podává cukerný roztok. Pokaždé, když potkan zmáčkne ve své kleci páčku, je odměněn malým množstvím cukru. Odezva je mimořádná. Někteří potkani mačkají páčku jako šílení. Bylo u nich naměřeno až 330 stisků za půl hodiny. Spanaglův výzkum objevil, že touha získat cukr vede u potkanů ke strukturálním změnám v jejich mozku. Tyto změny jsou dlouhodobé. Mozek si příjemný vjem uloží a ten pak ovlivňuje budoucí potravní chování živočicha. Když se příjemné vjemy spojené s konzumací cukru v mozku potkanů uloží, zůstanou tam trvale. Vědci se domnívají, že k takové restrukturalizaci mozku dochází i u lidí. Myslím, že civilizace zase jednou předběhla evoluci. Evoluce nepočítala s tím, že lidé budou žít v ráji. Pokud jde o potravu, máme dnes na některých místech zeměkoule skutečný ráj. Co se s lidmi děje, když je někdo ze dne na den připraví o cukr? Kališerovi se musí obejít bez cukru celý dlouhý týden, bez sladkého pečiva, džusů a bez produktů, do nichž je cukr přidáván. Pokud si chtějí dát zmrzlinu, pak jen takovou, která je vyrobena z ovoce. Lukasovi se zdá, že bez cukru má zmrzlina divnou chuť. Domácí video jasně ukazuje, že život bez cukru rodina snáší dost těžko. Na matce bylo vidět, že nebyla spokojená s tím, že musela dát buchtu zmrazit. Jediná sladkost, kterou si mohou během týdne dopřávat bez omezení, je ovoce a proti normálu ho teď konzumují trojnásobek. Přišla jsem na to, že když chci udělat šťávu z loupaných rajčat, nemohu tam přidat už nic víc, protože téměř ve všech aditivech je cukr. Nakonec zjišťuji, že musím z rodinného stravování vypustit skoro veškeré předem zpracované potraviny. Třeba nemůžeme používat ochucené ovesné vločky, ale jen takové, které jsou vyrobeny pouze z ovsa. Nákupy se za této situace změnily v tvrdou práci, která zabere dost času. Než jdu nakoupit, vždy musím dlouho přemýšlet, co vlastně potřebujeme. Lukas teskní po své Nutele. Zdá se, že on tou situací trpí nejvíc. Občas to vypadá, že se rozpláče. Párkrát jsem teď nesnídala, protože jsem neměla chuť na nic z toho, co smíme jíst. Obejít se bez cukru na delší dobu, pro naši rodinu je to něco nepředstavitelného. Pár dní už jíme úplně normálně. Naštěstí.
Pokud člověk není obézní, znamená to, že by nemusel konzumaci cukru omezovat? To nelze jednoznačně říci, protože i štíhlí lidé mívají problémy s udržením hladiny inzulinu. Mezi lidmi trpícími diabetem druhého typu je asi 15% štíhlých, navíc cukr bývá uváděn mezi příčinami rakoviny. Harvardova univerzita v Bostonu. Její ústav pro výzkum rakoviny si získal skvělou mezinárodní pověst. Vědci zde zkoumají příčiny vzniku nádorů a v té souvislosti se zabývají i cukrem. Mezinárodní vědecký tým, vedený profesorem Louisem Kentlim, se již 30 let zabývá problematikou rozvoje a růstu rakovinných buněk. Jedna věc je jistá. Nádory mají rády cukr. Pacienti zde podstupují snímkování pozitronovou emisní tomografií. Při této proceduře v jejich těle koluje glukózový kontrastní roztok. Je to jedna z moderních metod diagnostiky karcinomu. Lékaři na monitoru sledují, které tělní buňky konzumují cukr nejsilněji a dle toho rozpoznávají, kde nádor sídlí. Většina rakovinných nádorů velmi intenzivně spotřebovává glukózu, proto se tímto způsobem dají snadno vizualizovat. Není sporu o tom, že rakovinné buňky mají rády cukr. Kentli se domnívá, že v mnoha případech je příčinou vzniku rakoviny v první řadě extrémní konzumace cukru. Já bych lidem doporučil, aby jedli tak málo cukru, jak je to jen možné. Pokud bychom ve společnosti prosadili radikální snížení spotřeby cukru, pak v oblastech, jako je Evropa či USA, bychom byli schopni snížit výskyt rakoviny až o 30%. To je zatím jen hypotéza, ale dnes je již prokázáno, že 24 různých typů rakoviny postihuje především diabetiky. Kentli pozoruje růst rakovinných buněk a zjišťuje, že hormon inzulin hraje přitom rozhodující roli. Když buňka konzumuje zvýšené množství cukru, nastává v ní podobný proces jako v případě, že je jí dodáván inzulin. Buňka přijímající umělý inzulin pak může zmutovat do stavu, v němž je schopna přijímat glukózy ještě víc. To je podle nás jeden z mechanismů rozvoje zhoubných nádorů. Diabetes dnes postihuje stále více mladých lidí. Riziko, že onemocní některými druhy rakoviny, je u nich větší, například u rakoviny prsu. Statistiky ukazují, že čím je člověk mladší v době, kdy dostane diabetes, tím větší je u něj riziko vzniku rakoviny. Když získáte cukrovku v 80, pak rakovinu dostanete třeba až v 90. Člověk však pravděpodobně umře dříve, než vás stačí rakovina dostihnout. Pokud však onemocníte diabetem druhého typu ve 20, je před vámi ještě kus života a pravděpodobnost vzniku některého ze specifických druhů rakoviny je tak u vás mnohem vyšší. Jednou z cest k omezení spotřeby cukru je zákaz reklamy na sladkosti. V USA se na toto téma dnes hodně diskutuje a společnost Disney Channel je první mezi velkými firmami, která se rozhodla, že od roku 2015 zcela vyřadí reklamu na sladkosti ze svých dětských televizních pořadů a že bude doporučovat konzumaci ovoce. Toto reklamní omezení však bude platit jen ve Spojených státech, kde Disney prodává pod svou značkou výrobky s nízkým obsahem cukru a ve své kampani využívá známé tváře. Více informací o nás najdete na disney.com/healthymagic. A co v Německu? Není na čase podívat se na cukr o něco kritičtěji? Například zakázat v programech pro děti reklamu na sladkosti nebo uvádět více pravdivých informací o sladkých nápojích, jak se děje v jiných evropských zemích, například ve Francii či ve Finsku? Kališerovi se nyní snaží omezit spotřebu cukru. Dnes sice pečou čokoládovou buchtu podle starého receptu, ale používají při pečení zcela nové ingredience. Tak, Luizo, teď tam dáme sladidlo nahrazující cukr. Podívej se, kolik tam máme dát. Tento sladký prášek je vyroben z listů stévie sladké, která je v Německu od roku 2011 oficiálně schválena jako alternativa cukru.
Nehmen wir da. Stevia, genau. Und also wie viel brauchen wir davon? Rechne aus. No, jaké to vlastně je? Das schmeckt richtig anders. Ja, Zucker, mach mal. Obě se shodují, že stevie chutná úplně jinak než cukr a že v ústech po ní doznívá zvláštní pachuť. Lukas říká, že to chutná docela dobře, ale také se mu zdá, že to má nějakou cizí pachuť. Na poprvé tedy nic moc. A je tady ještě něco. Kromě cizí vůně a příchuti má těsto malý objem, protože stevie má vysokou sladivost i v minimálním množství. V použitém sladidle jsou jí proto pouhá 3%, zbytek tvoří maltodextrin, což je směs lehce stravitelných cukrů. Tady máte náš koláč bez cukru, na pohled vypadá chutně. Koláč není zcela bez cukru, ale jeho obsah je v něm výrazně snížen, vzhledem k tomu, že stevie má vysokou sladivost. Paní Kališerová dala do těsta jen 130 gramů cukru. Otec si koláč pochvaluje, nešetří komplimenty na adresu kuchařky a oceňuje také zajímavý nový recept. Hlava rodiny si dokonce myslí, že při vaření a pečení by se mohli úplně obejít bez cukru. Luisa však trvá na tom, aby její narozeninový dort byl vyroben z pravého cukru. Nechce prý žádnou stevii. Uchytí se stevie v kuchyni Kališerových. Týdenní půst bez cukru ovlivnil snad nejvíce paní Birgit. Jím teď mnohem méně sladkostí. Jen sem tam kousek a snažím se to vědomně regulovat. Úplně mi to stačí. A co Lukas? Užívá si sladkého stejně jako dřív. Musí si vynahradit, co zameškal během dlouhého týdne bez cukru. České znění připravili Vladimír Štvrtňa, Luboš Ondráček, Miroslav Přibyl, Petr Pokorný, Danuše Březká a Petr Lokaj. Česká televize 2014.